přátelé. Elementární fitness nebo elementárního kondičního tréninku, jo, tak to je to, co já bych chtěl spojit. Prostě rozumnej a lékařsky podložený kondiční trénink, jo, že jsem taky fyzioterapeut, s takovou tou krásou a téměř, dalo by se říct, spiritualitou přírody, elementárních sil, tedy čerstvého vzduchu, vonavého, pevných kmenů, stromů, kamenů a tak podobně, jo, čili přírodních materiálů. A taky vody, potoka, řeky, jezera. No a v tom posledním případě samozřejmě i slunce, už to ohně, jo. Možná, že i měsíce, když se by dělali takový noční projekt, jo. Jde o to, aby prostě ten pohyb toho těla, jo, byl jednak tedy fyzioterapeuticky nebo lékařsky optimálně postavený, vyrovnání páteře, že jo, na všechny ty cviky, jo, ty osy a tak dále, aby ty závaží nebyly příliš těžký, protože nám jde spíš o vytrvalostní kondiční trénink. Problémem dnešních lidí je spíš tedy ta obezita. Ti borci, kteří dělají kondičku, jo, sportovci, no tak ty samozřejmě vědí, jak na to, a ty to dělají sami, než teda jako třeba mi to přestane bavit. Ale většina obyvatelstva díky tomu, že máme tu moderní technologii a ty virtuální světy, přestává naprosto pracovat tělesně, jo, dlouhodobě. Čili vytrvalostní kondiční trénink s relativně lehkýma závažíma, ale dlouhé série pohybů, alespoň tak hodinu a půl, lépe 2,5 až 3 hodiny v takovém prostě trvalém pohybu, například výstup na tento kopec, jo, kde během chůze zvedáme tuto kládu, že jo, a v různých variantách a spojíme to potom s takovými oddychovými přestávkami, kde vlastně ta vzbuzená síla se jakoby vyhlazuje a harmonizuje pohybem toho qigongu, jo, který zase samozřejmě nemusí být nějak přesný, kde přizpůsobuje se té krajině, když tady mám před sebou ten kopec, tak jenom těma rukama dolů a daleko do kraje, do těch mraků, na ty mraky slunce a protáhnu se a jakoby s láskou pohladím ty stromy kolem, že jo, tu cestu projedu a zase se vracím se zpět, zase jdu přes ten svah. No v případě, že by tam třeba bylo jezero, že, tak tam jedu po tom jezeru, po té hladině, tak jdu daleka, do daleka. A tak dále, pak se provádí takový ty, jak bych řekl, spořící cviky, nebo cviky uchovávající tu energii, že, která byla vzbuzená jedna tím cvičením, tím sportováním, potom byla vyhlazená tu harmonizací, která zase nemusí být nějak dobrý, jak přesná podle těch řad, že jo, dám do ten krásný pobyt v té přírodě spíš, takže se to musí vytvářet jako ad hoc, jo, kolikrát ty pohyby. Ale to ten člověk, který to cvičí třeba 20 let, už to má, už se dostává takovým jakoby spontánním qigongem. No a potom se to takové nastává, že do té páteře tady, do toho hara centrum,
co to ukládá. Čili je to taková jakoby i estetická komponenta potom, že jo, taková ta láska k té přírodě, k krajině, když zjišťujeme, že to tajemství toho místa, jo, který se nedá zachytit v těch průvodcích, jo, se mnohem spíš dá prožít takovým tím celistým otevřením se tomu místu, že tam jenom prostě neprojdu kolem té řeky, že jenom na ten kopec nevidu a nedám si tam nahoře pusta a nevyfotím si to, nýbrž, že si to prostě jako takhle prožiju ve všech těch registrech toho mýho těla v pohybu, vůni, jo, zastavení.